jako je ta jeden typek. Tak mohu vyhrát, kámo, z ta jeden typek. Kámo, replacní si třeba celý ten barák. Hermoň, pojď spastřit, 2-1 teď. Nazdár. Aha. Halo? Co, pičo? OK, to právě si mě nenahitovala a neutíkáš, že ne, kundo zasraná. No tak to tě ať asi neprojde, ty kokote. Teď s dovolením zničím jenom pneumatiky, bráško. A zabiju tě, ty jeblino. A je tak bouchně. To... On tady čeká, ježiš. Haló? Kam je? Ne, já jebu ty lidi. Mě to nebaví. Já nevím právě, že to dělá úplně stejný zvuk. A spíš mě to přišlo jako hajzl víc. On tady je někdo jiný, ale tak nevadí, že jo? Kam utíkáš do piče? Ty piče, nice. Můžeme tady běhat jak zasraný kokot. Ano, sprejuj. Ano, kamo. Můžu třeba dávat větší damage? Mám za ten spas do píče! Kurva, co to je za damage? No, vyhol si, kamo. Ještě tak nudný, kamo. Skoč do riftu. Zasraná, slabá svině. Nemám náboje! Komu kam zase utekl tady ten kokot? Mě to nebaví, já už jsem vysnul kamo všechno, co jsem měl a nemám ani jeden kill do píči. A jako tady není druhý rift, jo, mi ještě řekni. Ne, já to nebudu hrát, sorry. Maťo! Ježiš. Ano, samozřejmě, že má splash, ta jeblina. Ty vole, super madman, a jenom jim editovat tyhle kamu! Ne, ty skoro jako nejdou editnout! To je kurva! Ty na ten rift zapomeň, brácho. Ty už na něj nemyslí vůbec. To ti jebe, ne? Co ti jebe, kamo, tady hrám leží takový zasraný nuly, skurvený. Já to nestíhám ani ten rift. Prosím! Easy. Musím zavřít okna mezi Maxoně. Tady bude mi někdo spas. Tady nerafaj tím. Je pak saj, co tady dělá? Ježiš, ty jsi madman. Easy, I guess. Pičo, co měl za loot? Pojď sem, ty kundo zasraná. Box like fish, what happened? Co říš, pekle, ty kokote?
Oh! Ty kundo. To je ten slopazen tu, co rifkl. Nule zasraný, kámo. A týpeček. Joj. Assassin's Creed. Bo! Na, co máš za reflexy? Však je super assassin, bro. Ne, já jedu tu stěnu, kámo. Co děláš tady? Magore. Hajím 10 kilů. Super hype man, bro. Nice, a co to je ty koko, to je season 4 tohle? Ty píčo, dobrou bombičku si dostal ty kokot. Dobrý, každopádně já tě podkopávám, sorry hráč, jak píčus. Já podkopejte to někdo. No, podkopej ho kokota, hra jako kokot. Jeblina zasraná. Chvilku, ne? Ježiš, ty píčo, ty dostaneš ty kokoty ze strany. Co jsi kusně tu? Halo, jak jsem mu nedal ani jeden. Co jsem to udělal? Halo! OK, bro, quick bullet. Bar flopry, jsem mohl vzít, co? Co to je za movement, jako? Kdybych se rozběhne a zastaví se najednou. Kolik máš delay na arény? 15 minut nechávám delay, no. 15 minut nechávám delay na arény. Zasraný jabko, kurva. Pičo, to kam letíš jako? Že by mohl být free beam, aha. Kam se jako vyskákal ten tejpek? Tak pojď bro, tady na tebe čekám. Aha, no jednoduše než jsem smyslel. Aha, ok. Kam lítáš pořád? A už si dolítal bro. No to asi nevím, já jsem mu dal mouskou, to bych musel vysnout všechno matro. To bude trvat půl hodiny. Reálně. Můžu to zkusit, no, ale... Jestli má full, tak jako se mi nechce. OK, ne, tomu nedávám vin ani za píču. Tak ty nedostáváš vin ani za kokot. Almost shit on. Já jsem dostal bait. Tam OK, ale... Tak jako děláš, co se tě můžu zeptat? Dej dolů! Umři na fall! Neumřel na fall. Komo, kolik má hápek jako? Jebe ti?
Vyhnu se. Ale nechápu, kolik má. Já jsem dal dobích, ne? GG, 12 killů, bro. Maximální divize ve Fortniteu, 16 bodů.